Mate, dám 5 píš, ale já se tam kolik má? Prosím, bratko, takhle bylo se čertíky. I ty čertíky mi prodal ty takhle kožíky. Kolik má kožíky špinavý? 60. Tak to žád. No, máš pak tak neumíte, ale to pěkně máš na ní. Radši se podíváme na... Tak, čertí, pak nám zaspívá nějakou písničku o čerte. Nikdo? Stop. Já? Tak jo. Utíkej, čerte, utíkej, honíte sátán, divokej, honíte sátán, divokej. Já to znám dál, čertík utíká, co může, satan chytit, nemůže, satan chytit, nemůže. Dobré, dítě přece kromenej. Mates, nech toho! Kdo zná ještě nějakou jinou písničku o čerte? Já, prosím, jen se hraje kam čertíky pojedeme, pojedeme do pořádku, nám máme na peklo, takže nám čertíky jsou velké perníky, máme pláček, Dobré, pojď spoustu na těma perníčkama. Mates, ty toho nenecháš, já ti asi nechám po škole. Sím, on dnes nemůže, on dnes musí strašit děti. Ach jo, si radši děláme přestávku. Předvádíte. Teď máme hodinu češtiny. Takými slovy můžeme nahradit sloček. Pozdívratko? Sím, co to? Výborně, jak dál? Náber. Správně. To znáte. A teď nějakou básničku o čertech. ten čertíky vlastně čertil se letíky, bez toho moc, nám to zkušenost. Máte zase? Jak dál? Kaloneka Mikmik oženil se na čertu, vzal si jednu čertičku ve správní kožíšku. A proč se nám to tam nenašila? To byla ta klína. Máte už toho mám rozpoč tabli? A ty nám řekni nějakou básničku ty. No, já znamením tuhle. Leze z díry, vystupuje kníry. Za ním hledá čaštice, má červený strýce. Výborně. Vidíš, že to jde, když se chce. Tak máte hodinu tělocviku. Pane kolego? Tak si zopakujeme poslední říkanku. Udělejte hada a říkáme. A ještě jednou. A teď rozcvič. Levá ruka tam, levá ruka sem, pak snídat česem. Pravá ruka tam, pravá ruka sem, pak snídat česem. Pravá noha tam, pravá noha sem, pak snídat česem. Ocas dáme tam, ocas dáme sem, pak snídat česem. No levá, pravá, to je vám jedno. A teď procvičíme celé tělo. Rohy, ramena, kolena, kopyta. Zaspímáte? A teď všichni. Rohy, ramena, kolena, kopyta. Rohy, ramena, kolena, kopyta. Sím, zatančíme ty. Tak to už tak ani nechtějde. Kašlanou, kolegové, zdravou vám pošli. Let's go!
kožíšek, zamykáše, kdo tam vejde, tam nepřijde, ať je to den nebo den, tak je spolu a jebe. Děti, vidíte po světě, ne? Pane učiteli, učitelko, byli po světě, ne? Nebyli. No tak, my jdeme se více, že znamená, sledová. Sama kapela. Ale nezlobila tolik. Zase polepší. Tak jo. Gryš nebo povídej básničku. Pojď Filipe, říct, co budeš napsat. Pláva se mravne, jezet kožíšek. A pláva se mravne, čeklí to celá obra. A půdu si zavolá, pravda číma do skora. Doktor krapene srdíčko, potopí se rečepis. Třikrát není prášek, cukru, bude chlapík, je koryc. To stačí, to už je dobrý. Dobrý, se vykoupil. Tak, Spinor. Už je tady, svatý biskup Mikuláš. Už je tady, svatý biskup Mikuláš. On je dobrý, taky pěkně, taky hodným dětem rozdává. Tak, tady máme Růžička. Běžel cizí zajíček, houpy, nesropitel zemliček, houpy. Presne, tak Vítek Kučera. Nebo písničku. Do pekla! To je dobrý, to je dobrý pocit. No to pěkný, tak, můžu. Odkud ten náš holub letí? Letím z lesa, milé děti, vrku. Co jsi tam viděl, holoubku? Verníkovou chaloupku. Viděl jsi také Mařenku, jak pak byle holenku. Viděl jsem ji s rybníkem, krmili se perníkem. A když z okna na zahradu vystrčila baba brady, kde báli se holoubku, kde je pár? Zamkli chaloupku na cukrový klíč a už byli pryč. No, já si ty říky, nevím, jestli ti to odpustím. Jsi drzej, provokuješ starší holky. No, pokud se polepšíš, tak mi to je prominu to. Polepšíš se. Dobře. Jestli ne, tak příští rok si tě vezmeme. Tak, já už tady žádného zavystřenou. Není možný. A pro ostatní děti anděle mají nějaké dobroty. Ačko z hotelku.